Dobrý den, vítejte na našem YouTube kanále Nikon Česká republika. Já se jmenuji Filip Barták a dnes jsem si pro vás připravil video zaměřené na meny fotoaparátu Nikon Z8. Ale věřím, že toto video se vám bude hodit i pro modely Z9 a ZFC, které mají právě to meny velice podobné, takže rozdíly si určitě řekneme, ale primárně se zaměřím na Z8. Tak jo, jdeme na to. Jako první si projdeme menu fotografování. To je asi nejdůležitější menu, protože v něm pracujeme vlastně nejčastěji právě při focení a nastavujeme zde nejenom kvalitu, ale všechno, co vlastně má vliv na výstup, tedy na výslednou fotografii, právě vycházející z fotoaparátu. Když to projdeme hnedka od začátku, tak jak vidíte, v menu máme jako první položku banky meny fotografování. Já už jsem udělal video přímo na to, jak se banky meny fotografování používají, takže pokud chcete, podívejte se na video zaměřené právě primárně na ty banky. Tady si ukážeme pouze, že jsou tady čtyři banky fotografování, které se dají vlastně nastavovat, upravovat a přejmenovávat. Navíc je zde ještě další položka, to jsou rozšířené banky meny. Ty fungují tak, že pokud se zapne tato funkce, těch rozšířených meny, takže se vlastně v rámci těch bank bude ukládat i informace o nastavené expozici, protože základní banky meny fotografování nemají vlastně vliv na nastavení expozice jako takové. Další položkou je složka pro ukládání. My si můžeme tu složku změnit a případně si můžeme přejmenovat ty základní písmena vlastně té složky a díky tomu budeme mít lepší přehled o tom, jaké fotografie děláme. Takže pokud třeba za ten den pracujeme více zakázek, tak si můžeme vytvářet vlastní složky s tím pojmenováním a potom je v tom lepší přehled. Takže tady si můžu přejmenovat tu složku. Jakmile ji přejmenuji, tak se na kartě vlastně objeví další složka právě s tím daným jménem a od té doby, co jsem vlastně odkliknul to přejmenování, se fotografie ukládají právě do této složky. Nebo případně se dá přepínat ty složky a můžete si vlastně ukládat ty fotky do těch složek, které vlastně už máte v tom fotoaparátu na té paměťové kartě vlastně připravené. Další je přejmenování souborů. Tady to menu je o tom, jakou předponu ten soubor vlastně bude mít, ať už v JPEGu nebo v RAW formátu a liší se, jak vidíte tady dole, tak se liší, jestli má před předtím, tak to je v případě, že máme vybraný prostor Barevný Adobe RGB, zatímco SRGB prostor je bez toho podržitka předtím ale až zatím DSC. A samozřejmě to DSC si můžeme změnit. Tady vidíte vlastně možnost, jak můžete vlastně tři písmena jako předponu těch souborů vlastně změnit. To DSC je takové nejklasičtější, ale můžete si samozřejmě zvolit nějaký svůj formát, abyste si třeba fotografie lépe poznali, pokud odevzdáváte ještě s někým dalším fotky, tak víte rovnou, jestli jsou to vaše nebo nejsou. Pak je výběr hlavního slotu, protože u všech tří fotoaparátů Z9, Z8 i ZFC máte dva sloty na paměťové karty. Z9 má dvě CF nebo XQD sloty, Z8 má CF Express, případně XQD a SD slot. No a ZF to má vlastně SD a micro SD. Takže si můžete vybrat, který slot je hlavní. V tomhle případě je dobré si vybrat jako hlavní slot právě ten CF pokud samozřejmě máte CF Express kartu, pokud máte ty sloty zaplněné oba. Protože CF Express nebo XQD karty jsou rychlejší než SDčka A díky tomu máte jistotu, že ten fotoaparát dokáže pracovat v té maximální rychlosti jak umí. Takže tady máte vlastně výběr slotů. Potom je vlastně funkce toho hlavního slotu nebo doplňkového, takže to je další funkce doplňkového slotu a tam si můžete vybrat, jestli má dojít k přeplnění, což znamená, že jakmile dofotíte vlastně tu jednu kartu, že už je plná, tak se vlastně začnete prvá používat ta druhá karta. Pak je tam klasická záloha, ta je používaná hodně často právě pro práci, protože zálohování znamená, že na obě dvě karty se zapisuje to samé. Zde bych ale dával trošku pozor, protože ta SD karta v případě Z8 nebo micro SD karta v případě ZF není nikdy tak rychlá jako ta v tom základním slotu, tedy CF Express nebo XQD. Jediný, kde si s tím nemusíte dělat starosti je Z9, protože ta má dva stejné sloty, takže je můžete osadit těmi stejně rychlými kartami. Takže pokud vy budete fotit například do formátu a JPEGu zároveň, což znamená, že každé cvaknutí spouště máte dvě fotografie, které se uká tak v případě té zálohy musíte počítat s tím, že ten fotoaparát bude tak rychlý jako ta pomalejší paměťová karta, což v tomhle tom případě může omezit třeba délku sériového snímání, případně připravenost toho fotoaparátu, pokud například u reportáží fotíte více sérií v nějakém rychlejším sledu. No a pak je třeba to, co já rád používám, že hlavní slot používám na RAW formát a ten doplňkový slot na JPEG, jakoby náhledové fotky. Takže můžete to takhle rozdělit. Ten fotoaparát je dostatečně rychlý, aby ukládal na obě dvě karty zároveň. No a tím se vlastně i urychlí celkově ten, to vyprazňování té vnitřní paměti a v tomhle tom případě je vlastně nejrychlejší způsob, jak to ten fotoaparát využívat, co se týká zápisu, těch fotografií na kartu. No a pak poslední je jak doplňkový, tak hlavní slot pouze na JPEGy. V tomhle případě si můžete vybrat, že na jednu kartu dáváte menší JPEGy a na druhou větší JPEGy, třeba když potřebujete rychle poslat náhledy a podobně. Jdeme dál. Další položkou je obrazové pole. V tomhle som případě Z8, Z9 i ZF jsou fotoaparáty, které jsou full frameové. To znamená, primárně je tam FX položka, volba obrazového pole FX, ale vy si můžete zvolit ještě další tři varianty. DX, to znamená crop factor, podobně jako kdybyste měli fotoaparát s menším snímačem. Dobré je, že když si zvolíte tuhle položku, tak hnedka na displeji se vám objeví vpravo nahoře vlastně značka DX, abyste byli informováni rovnou, že fotíte ne na plný formát, ale pouze na ten poloviční DXový formát. Dále jsou tam ještě formáty čtvercové a 16.9, kdy třeba to 16.9 se může vyplatit, pokud fotíte, ale víte, že veškeré ty fotografie, které budete vlastně vytvářet, půjdou do videa, jako třeba prokladové fotky a podobně. Případně ten čtvercový formát je potom pohodlnější potom na nějakou další práci pro různé třeba sociální sítě a podobně. My tam necháme zatím FX. Protože FX je vlastně to maximum, co z toho fotoaparátu dokáže vylézt. Pak tam máme režim tonality, ten není třeba u Z9, tato položka, protože je tam SDR a HLG. To SDR, to je standardní vlastně JPEG, že fotíte vlastně ten, ten druhý formát jako JPEG a HLG to jsou ty hejfy. HEIF je vlastně nový formát, docela podobný právě JPEGu v tom smyslu, že je podobně velký, ale oproti JPEGu má větší bitovou hloubku, je tam 10 bitová hloubka barevná oproti 8 bitům, co má JPEG a hlavně je tam mnohem větší dynamický rozsah, to znamená tady v tomhle případě by ten druhý soubor, pokud by fotil do RAW formátu a JPEGu v případě Z8 i Hejfu, to umí vlastně ZF, tak vlastně je ten druhý soubor k tomu RAVu je právě uložený ve formátu HAVE. Pozor na to, je dobré si to vyzkoušet, než s tím začnete pořádně pracovat, protože zatím ještě není příliš mnoho programů, které by ten HAVE dokázali nějak dále upravovat. To znamená, vy potřebujete na ten HEIF monitor, který vlastně dokáže zobrazovat HDR, což taky ne každý má. A hlavně pokud to chcete posílat vlastně někam ven na sociální sítě a podobně, tak tam se to taky nemusí zobrazovat úplně přesně. Takže vřele doporučuji si před použitím toho hejfu, nebo v tomhle případě toho režimu HLG pro ukládání toho druhého souboru, vyzkoušet, jak to funguje, jak to vidíte vlastně na, ve svém programu, který používáte a případně se dobře rozmyslet, jak bude dále s tou fotkou vlastně nakládáno. Nad tím je vždycky RAW formát. Ten RAW format je vlastně ty největší data, co z toho fotoaparátu dokážete získat a ten vlastně by měl být schopen potom ze sebe dostat jak ten klasický JPEG, tak ten RAW formát. Takže na tohle to trošku pozor, je potřeba si to vyzkoušet, co s tím dokážete vlastně udělat, jak to dokážete zpracovat. Ten SDR to je standardní vlastně klasický JPEG. Pak je kvalita obrazu a tady už si právě můžeme vzvolit, jestli chceme fotit do RAW formátu, případně do RAW formátu a nějakého dalšího formátu, to znamená RAW formát s JPEGem, anebo jenom JPEG, případně HAVE. Vidíte, že je tady těch možností opravdu hodně, kdy máte vlastně třeba ten JPEG nebo ten HEIF úplně základní, to jsou nejmenší vlastně soubory, co z toho fotoaparátu lezou. V tomhle z tomto základní, normální a jemný je vlastně míra komprese toho souboru. To znamená, jemný s hvězdičkou je nejkvalitnější JPEG nebo HEIF, co z toho fotoaparátu vyleze. Zatímco RAW formát, ten je vždycky stejný a k tomu můžete mít jako třeba náhledový soubor, právě třeba základní JPEG. Já osobně nej nejčastěji používám RAW formát a nejvyšší vlastně formu toho JPEGu z toho důvodu že stejně ten RAW formát je potřeba případně vyvolat a nakonec z něho stejně uděláte nějaký ten běžný formát, jako je JPEG, v případě vlastně třeba stahování na internet někam, anebo i tisk. Dneska už i ten JPEG má dostatečnou kvalitu, aby se z něho dalo tisknout. Nebo případně vlastně ten RAW formát převedete na nějaký kvalitnější formát, než je JPEG s větší bytovou hloubkou, jako je třeba TIFF. No a v případě, že vlastně jste si zvolili tady předtím tu, ten režim tonality HLG, tak vlastně ten druhý soubor nebude JPEG, ale bude HAVE. A i ten si můžete zvolit vlastně v různých kompresích, v různých velikostech, kolik bude vlastně zabírat na té kartě. Takže já zatím nechám tu maximální velikost. Pozor, v případě této maximální velikosti RAW plus JPEG jemný zvězdičkou nebo HAVE jemný zvězdičkou, to znamená, že ten JPEG bude, nebo HAVE, bude poměrně dost velký a bude dost vytěžovat vlastně tu kartu. To znamená, pokud vy máte nastavený, že všechno půjde na jednu kartu, tak musíte počítat s tím, že ta karta by měla být opravdu dostatečně rychlá, aby se fotoaparát zbytečně brzy třeba v sériovém snímání nezastavil, že už jste vyčerpali vnitřní paměť. Tak jo, jdeme dál, pak je nastavení velikosti, to se týká pouze JPEGů, nestýka, nebo HEIFů. Netýká se to RAW formátu. RAW formát je u Z8, Z9 a ZF pořád stejně velký a můžete si zvolit pouze komprimaci toho RAW formátu, na to se ještě podíváme. Takže nastavení velikosti obrazu, velikost obrazu L, -ko, M, -ko, S. -ko. Tady i přesně vidíte vlastně velikost v megapixelech, kdy L -ko je to maximum, co vlastně z té Z8 nebo Z9 jde. Trošku menší je to samozřejmě u modelu ZF, který má 24 megový snímač, takže L -ko, maximální velikost, M -ko, střední velikost, kdy je to právě okolo těch 25 mega a malý je vlastně 11 megový, takže to jsou vlastně ty JPEGy, jak velké ty JPEGy k tomu budou. Pak můžete ještě povolit velikosti v obrazu DX, kdy vlastně i to DX se dá zmenšit a pokud je povolíte v DX režimu, tak v DX režimu to má 20 MB, 10 MB a 5 MB. Jo, zhruba, takže i tady si můžete potom zvolit menší ty DXové soubory. Ale pozor, když se podívám, tak ten malý vlastně DXový režim už má 5 MB a to už poměrně v dnešní době je opravdu malé rozlišení, takže doporučuji si to rozmyslet, jestli opravdu takhle malou fotku vlastně potřebujete k tomu. Tak jo, já si to radši vypnu. Tak další, o tom jsem právě mluvil, to je ten záznam ve formátu RO, kdy vy vlastně už neměníte velikosti, jako to bylo třeba u Z7, kdy jste si mohli zvolit, jestli ta velikost bude 45 MB, 20 MB nebo 12 MB zhruba ale tady si vlastně volíte ztrátovost v tom RAW formátu, protože RAW formát funguje trošičku něco jako zazipovaný soubor, je to vlastně uzavřený balík vlastně informací a když máte bezstrátovou komprimaci, tak tam vlastně ta komprimace nemá vůbec vliv na výsledný data, který z toho dostanete, pak je tam ta vysoká účinnost, to je poměrně nový formát, který právě používá Z8 a Z9 k tomu, abyste mohli vymášnout z toho fotoaparátu maximální rychlost. To znamená, když pak fotíte s kvalitní paměťovou kartou v sérii, tak jste schopný uložit třeba tisíc ravových souborů. A v tomhle svém tom případě já osobně ji mám nejradši právě tu vysokou účinnost, protože nepřicházíte o nic, co byste nějak extra potřebovali. Vynechají se vlastně informace, které v té fotce stejně nejsou, protože ten RAW formát je balík všech informací, co tam můžou být, ale ne všechny jsou využité a díky tomu ta vysoká účinnost má ideální poměr velikosti a možností, jak s tou fotografií potom pracovat. Pokud byste přesto potřebovali ty RAW formáty ještě trošku zmenšit, tak tam je ta vysoká účinnost bez té hvězdičky a tam už ten soubor může být skoro stejně velký jako JPEG. Takže v tomhle tom si musíte rozmyslet. Tady vlastně na tu vysokou účinnost máte ty RAW soubory okolo 30-40 mega. Ta vysoká účinnost hvězdičkou, tam jsou okolo 40-50, a zatímco ta bezstrátová komprimace okolo 60 i přes 60 MB vlastně na jednom souboru. Takže i o to se potom odvíjí, kolik se vám toho vejde na paměťovou kartu a jak rychle se vlastně zaplní buffer v případě, že tu Z8 nebo Z9 používáte hodně na tu nejvyšší rychlost sériového snímání. Tak jako další položku tu máme nastavení citlivosti ISO. Pokud by vás někoho zajímalo zase, jak pracovat s tím ISEM, jaké fičury vlastně se dají využívat při fotografování, tak i na citlivost ISO jsem vytvořil z váš video, takže můžete se na něj podívat právě na našem kanále a tam se vám snažím vysvětlit úplně všechny možnosti, jak třeba pracovat s automatikou ISA, v jakých režimech vlastně ta automatika funguje nejlépe, když se na ní můžete maximálně spolehnout a nemůže udělat třeba nějakou chybu a podobně. Ale my se tady podíváme spíš na to, co na TZ8, Z 9 nebo ZF, v tomhle případě je to vlastně úplně stejné pro všechny modely, můžeme nastavovat a k čemu. Tak když si to rozklikneme, tak hnedka první položka, to je ta samotná citlivost ISO, kterou máme aktuálně nastavenou. Ta je v základním vlastně rozsahu od low 1 až po high 2. Tam se to může podle jednotlivých modelů lišit a tady je dobré si říct, že ty citlivosti, které jsou vlastně číslem napsané jako 64, 80, 100 a podobně, tak to jsou takzvané nativní citlivosti. Nativní citlivost nebo celkově citlivost je vlastně o tom, že ten fotoaparát využívá nějakou energii, kterou posílá do toho snímače, aby posílil ten signál vlastně toho světla, který dopadá na ten snímač. No a právě tyhle ty číselné hodnoty, to je opravdu ten proud, který vlastně na ten snímač dopadá. No a Nikon to má tak chytře rozdělené, že potom máte ty low nebo ty high hodnoty, které už jsou pouze vlastně softwarově stmavené nebo zesvětlené. Takže je pravda, že ty low nebo high hodnoty jste schopni si udělat v počítači prakticky úplně stejně jako na foťáku. Výhoda, proč to mám ve foťáku, je, že můžu rovnou už pracovat vlastně a nemusím Jenom spolehat na to, že to pak v tom počítači nějakým způsobem doladím. Takže v tyhle modely jsou dohodnoty, tady v tomto případě 25600 opravdu reálnou citlivostí ISO, která vám vlastně nedá se nahradit úplně tím počítačem, protože to už je záležitost vlastně hardwaru toho fotoaparátu, v tomto případě toho nejnovějšího procesoru XP7. Takže to je samotná citlivost. Pak tam máte položku automatické regulace citlivosti ISO. Ta vám umožňuje vlastně zapnout si automatiku ISA. Ta automatika ISA může pracovat ve všech čtyřech režimech PSA i M. -ku. Ale v každém se chová trošičku jinak. Je potřeba si uvědomit, že v programu tam vlastně nemáte úplně na starost základní expoziční hodnoty jako je čas a clona a on se vždycky přizpůsobí té vypočítané hodnotě. Zatímco v režimu S, priority času, to funguje tak, že kdykoliv by už došlo k tomu, že ta clona se snižuje, že? tady v tomhle případě v S -ku je automatika clony, a ta vlastně se zvyšuje a snižuje podle množství světla. A pokud je světla málo a slona se sníží na nejnižší hodnotu, kterou nabízí daný objektiv, který máme nasazený, já mám třeba teďka nasazenou čtyřku v světelnosti dvě celé, takže pokud já bych si dal S, Prioritu času, tak ten fotoaparát na tu citlivost ISO, pokud já ji vypnu, tak vlastně mám, vidíte, když teďka mířím teda do světla vezmu sem, tak vidíte, že bliká to F, -ko. bliká vlastně ta clona, že ten fotoaparát na čas pěti setiny vteřiny by potřeboval ještě menší clonový číslo než je 2, ale ten objektiv to nenabízí, to znamená zapnu si automatiku ISO, v tomhle v tom případě použiju takový ten jednoduchý dvojhmat, zmášnu ISO a pootočím předním kolečkem, tím se zapne automatika a ta přesně dorovná tu clonu 2 celé. Díky tomu vlastně Díky té automatice já můžu pracovat v rozsahu citlivostí, který si tady nastavím. Tady je maximální citlivost, který smí ten fotoaparát použít vřele doporučuji, nechte tam tu maximální hodnotu, z toho důvodu, že ta maximální hodnota se stejně použije pouze tehdy, pokud máte opravdu tak málo světla, že tuto tu citlivost potřebujete. Tady vidíte, že já mám nastavenou hodnotu 25600 ISO, když se vrátím zpátky do focení, tak ale on použije ISO v tomhle případě zhruba 1000 640 až 1000, podle toho, kam já vlastně ten fotoaparát namířím a co mám nastavené. Takže v tomhle tom případě se nemusíte bát toho, jo, třeba tady vidíte, že když to namířím do světla, tak vlastně ten fotoaparát nepoužije žádnou citlivost ISO, naopak, protože jsme v prioritě času, zase zvedne tu clonu. Velice podobně to funguje i v režimu M nebo A. V Ačku tam ale pozor, tam bych řekl, že nejčastěji se může stát chyba v rámci té automatiky ISA, protože tady vlastně ten fotoaparát nikdy dopředu neví, jaký čas vy chcete nastavit. No a protože ten čas je téměř nekonečný, tak v tomhle tom případě já pokud mám automatiku ISA, mířím tady do světla, tak vlastně fotoaparát sám nastavil 320 vteřiny, ale když namířím já dozadu, tak vidíte, že on mi vypočítal padesátinu. Padesátinu jako on tu nastavený čas. A k tomu upravil vlastně citlivost ISO na nějakých 250. Je to proto, že ten fotoaparát ví, že mám nasazenou 40 objektiv a že můžu vlastně 50, tu padesátinu vteřiny úplně bez problémů udržet v ruce. Ale řekněme, že ten fotoaparát pracuje spíš s tím, že fotíte statickou věc. To znamená, pokud já bych fotil lidi, jak třeba chodí a podobně, tak na to by mi padesátina nestačila. Takže tam je potřeba na to dávat pozor. Případně tady v nastavení citlivosti ISO pak máte nejdelší časy závěrky. A tam mám teďka momentálně nastavený automat, ale dá se tam nastavit buď to, upravit ten automat na kratší časy nebo delší. Když já dám třeba kratší časy, tak vidíte, že v té automatice mi teďka chytá dvou setinu. Ale kdybych měl zoomový objektiv, tak pokud já ho přiblížím ten objektiv, tak by mi to chytalo třeba pěti setinu vteřiny, naopak na širší ohnisko by mi vypočítával třeba jenom tu padesátinu. Takže se to vypočítá pouze podle ohniska. Takže to je ta automatika. A nebo mu můžete natvrdo říct, jaký čas vlastně má hlídat. To znamená, já třeba v tomhle případě si dost často nastavuju třeba 125 vteřiny. Ale musíte počítat s tím, že on pracuje jenom do té 125 vteřiny. Vidíte, že vlastně já, když to změním, tak on mění neustále. ISO 125 zůstává a clona zůstává taková, jakou jsem si nastavil. To znamená, pokud já tam dám clonu 2, protože mám 40 dvojkovou, tak vidíte, že on dopočítává vlastně to ISO jenom v rámci té 40. Takže to jsou nastavení citlivosti. Ještě je tam položka Nejvyšší citlivost pro práci s bleskem. No a ta vám bude pracovat právě pouze, pokud bude blesk. To znamená, třeba s bleskem můžete tu citlivost stáhnout trošičku níž a tam já mu třeba můžu říct, že maximální citlivost je 6400 pro práci s bleskem, protože pak už stejně většinou s tím bleskem není potřeba více citlivosti. Ale je to na vás, i když necháte tu maximální hodnotu, on si to vypočítá a protože Sice je to automatika a neví přesně, vlastně, jaký máte vy záměr, ale to musíte vědět vy a vy musíte s tím fotoaparátem trošku pracovat. Nikdy se mi zatím nestalo, že by dal té citlivosti víc, než je potřeba. Stane se to, pokud použijete nějaké měření, nějaké měření expozice, které neodpovídá vlastně té scéně, se kterou nebudete potom spokojeni. Ten fotoaparát je v tomhle velice jednoduchý, a pracuje vyloženě jenom s tím, co vy mu řeknete nebo dovolíte. Takže v tomhle tom případě vlastně nemůže ani udělat sám chybu. Chybu může udělat právě uživatel v tom, že zvolí špatné nastavení a ten fotoaparát se tomuhle špatnému nastavení vlastně přizpůsobí. Velká výhoda používání automatiky ISA, vím, že spousta fotografů nemá tuhle funkci ráda, ale obávám se, že ten důvod, primární důvod je proto, že třeba neví přesně, jak to automatika funguje a proto vlastně neví, s čím můžou počítat, tak je, že můžete vlastně pracovat s korekcí expozice a ten fotoaparát vám to pořád krásně ohlídá. Když se podíváte, teďka zase namířím scénu, a mám tam vlastně korekci nulovou. Pokud já přidám korekci, teďka tam mám 160 ISO. Jo, 125 na dvojkat clona, okolo 200 ISO teďka pracuju. A když přidám korekci do plusu, tak samozřejmě se zvýší i ISO, protože 125 já jsem mu nastavil, že v rámci auto ISO smí použít jako nejdelší čas. Dvojku clonu jsem nastavil já ručně, no a ISO se mi dopočítává přesně podle toho, jestli chci světlejší nebo tmavší obraz. Jo, takže tady vidíte, že třeba, když nám hodně tmavý obraz, tak ISO je na nejnižší hodnotě a přesto vlastně už ten čas se zkracuje z té 125 na 160. Takže tady máte tu výhodu, že už to nemusíte hlídat a máte vždycky nastavené to, tu citlivost ISO, vždycky nastavenou na nejnižší možnou hodnotu v rámci výpočtu vlastně, co tady děláte s tím fotoaparátem. To je, co se týká citlivosti ISO. Všechno tady vidíte tedy ty režimy nebo tedy ty časy, které má ten fotoaparát hlídat. Případně to necháte na té automatice a ta automatika se vlastně zaměřuje podle toho, jaký má, jaké máte ohnisko. Takže to je pro tu automatiku vlastně nejdůležitější. A v případě delších, ohnisek, teda delších časů, tak se vám vlastně víc vytěžujete ten stabilizátor obrazu. V případě kratších máte větší jistotu, že to udržíte vždycky v ruce, ale počítejte s tím, že ta automatika, že tahle tohleto nastavení nepočítá s pohybem, ale počítá pouze s ohniskem toho objektivu, který máte nasazený na ten fotoaparát. Tak jo, jdeme dál. Tak jako další po citlivosti ISO tady máme vyvážení bílé barvy. Samozřejmě i vyvážení bílé barvy můžeme ovládat nejenom tady z menu, ale přímo podle tlačítek a nebo z menu I. Záleží na tom, jestli si ho tam necháme nebo ne. Přednastavený vlastně tlačítko na White Balance je přímo tady nahoře a tam vlastně zase smášnu tlačítko White Balance a palcem jdu jedno režimy, případně vlastně tím předním kolečkem můžu ještě upravovat další nastavení toho white balance, třeba u automatiky, jaký druh automatiky zvolím, anebo třeba v kelvinech můžu donastavovat vlastně jednotlivé přednastavené kelviny. Tak, ale my si to ukážeme v menu, protože tam je trošičku více možností, jak do toho white balance šáhnout a co všechno na něm můžeme nastavit. Takže vyvážení bílé, tady máme vlastně jednotlivé režimy a vidíme, že třeba v automatu jsou, je tam šipka vlastně doprava a když mi ji rozklikneme, tak tam máme tři různé automatické režimy uchování teplé barvy, to je takové to vyvážení bílé opravdu natvrdo, aby tam zůstala ta bílá za každou cenu zachována. Pak je tam automaticky jedna, ten osobně mám nejradši, vlastně pokud používám automatiku, skoro nejčastěji používám A1, mě to vyhovuje nejvíc, ale samozřejmě záleží na vašem vkusu a jak chcete mít vlastně tu barevnost toho výsledného snímku nastavenou. To je vlastně, že se uchová určitá atmosféra celé té scény, ať má jakoukoliv barevnost. No a potom je A2 a to je uchovat pouze teplé tóny. To se hodí hlavně v interiérech, kde máte vlastně různé šárovky a podobně, tak abyste potlačili barevná světla, které nejsou spíš do takové té červené a oranžové. Podobně je na tom i automatika pro přirozené světlo, kdy se vlastně ta automatika soustředí pouze na práci s přirozeným denním světlem, to znamená slunce, mrák, stín a podobně. Pak už tam máte ty klasické přednastavené režimy, jako je sluneční světlo, zataženostín a podobně. Každá tahle varianta má vlastně svoji obdobu v nastavení Kelvinu. Pokud tady vlastně zmášnu tlačítko nápovědy, což je vlastně v tomhle případě tlačítko minus, tak třeba při přímém slunečním světle, když ho zmášnu to minus, tak je to zhruba 5200 Kelvinů. A podobně vlastně je možné si zkontrolovat, jaké Kelviny má které nastavení vlastně třeba žárovkového světla nebo zářivek. U zářivek ještě bych se zastavil, protože zářivkové světlo vlastně má také tři různé podrežimy, studená bílá, denní bílá a denní světlo, protože že i zářivky vlastně v dnešní době už jsou koncipované podle denního světla a tím pádem mají určitou barevnou teplotu. Tak, pak tam máte ještě blesk, kelviny a manuální nastavení. V těch kelvinech, v případě, že je nastavujete přes menu, tak tam máte možnost přímo konkrétně vlastně nastavit danou hodnotu, takže třeba 5600 kelvinů. To je zrovna hodnota, kterou já mám tady ve studiu nastavenou, protože ty světla, které používám, tak mají 5600 kelvinů. Kromě toho můžete ještě vlastně nastavovat ty těma úpravama, jemné doladění těch barev vlastně na tomhle s tom barevném čtverci a můžete si vlastně upravit potom samotnou barevnost do teplejších, studenějších a podobně. Takže to už je opravdu na vás a pokud vy to můžete udělat vlastně u každého. Třeba máte zataženo, dáte upravit a můžete si upravit vlastně tu barevnou scénu. A pokud ji máte upravenou, třeba teďka jsem ji upravil, tak vidíte, že u toho mráčku je hvězdička. Je to podobné jako v menu uživatelských funkcí. Tam také, pokud já něco změním, tak se objeví u toho Ačka hvězdička. Takže tímhle s tím vlastně na Nikonu máte vždycky informaci o tom, že je ta volba, kterou jste vlastně zvolili, ještě dále upravená. Takže pokud já to vrátím zpátky na nulu, tak vidíte, že mráček už je bez té hvězdičky. Takže to je k vyvážení bílé. Tady ještě bych se zastavil u poslední položky a to je manuální nastavení, které vlastně děláme přes šedou tabulku. Takže v to manuální nastavení vy si můžete zvolit šest různých vlastně přednastavení, ty si uložíte a můžete si je potom vybírat. To nastavení je poměrně jednoduché, protože pokud jste v režimu pre, tady vidíte vlastně nahoře značku pre, tak pokud já podržím white balance na tom pre, tak se změní vlastně vyvážení na Přímo vlastně na nastavení. To zná ten čtvereček, já dám na místo, které je bílé nebo ideálně šedé, dám OK změřit a on změří vlastně tu barevnou teplotu podle toho, kam jste ten čtvereček nastavili. Takže když se podíváte takhle přes displej, já ho namířím takhle na, ten, na tu bílou poličku s tou šedou částí a zmáčknu změřit. A teďka vlastně si zmáčknu. Nastavím si. Vidíte, že to i cvakne, ono je to slyšet sice z repráku, protože osmička nemá samotnou závěrku. A díky tomu ale je spuštěn i blesk. To znamená, to pre se dá velice dobře používat i v případě, že máte blesk, takže on si odblikne a vy máte přesně i to vyvážení vlastně pro práci s bleskem. Takže to je docela šikovné, takže to je to pre. A teďka vidíte, že já mám jedno nastavení, když dám D2 zase podržím white balance, tak nastavuju dvojku a vždycky se uloží ten snímek a vy ho vidíte vlastně v tom pré, vidíte jako ten snímek, abyste si i lépe poznali, které to, vyvážení bílé bylo udělané. Pokud je samozřejmě přes celý záběr šedá tabulka, tak to asi nepoznáte. Takže tady máte i pomocí nápovědy, vidíte, jak byste měli to existující světlo změřit. Tak, to je white balance, myslím, že k white balanceu je to všechno. Zase, pokud by vás zajímalo třeba víc, jak manuálně vyvažovat bílou a podobně, máme další video, protože už jsem jich udělal poměrně dost, takže na našem YouTube kanále máte i speciál na white balance, na vyvážení bílé. The cat sat on the Stejně tak i předvolby Picture Control jsou zpracované ve videu z váš, kde vám ukazuju, jak třeba si vytvářet vlastní předvolby Picture Control a podobně. Takže my tady si projedeme spíš to, co máte možnost dělat přímo ve foťáku. Takže rozjedeme si předvolby Picture Control a tady máte automaticky, pozor na to, ta volba automaticky je v továrním nastavení toho fotoaparátu. To znamená, ať už si ho pořídíte nebo ho resetujete, tak bude vždycky zvolen ta volba automaticky. Já osobně tu volbu automaticky úplně rád nemám, protože ona se přizpůsobuje tomu, co ten fotoaparát vlastně rozpozná, že fotíte. To znamená, on si sám snaží určit, jakou scénu fotografujete, jestli je to krajná scéna, portrét a podobně, a podle toho potom volí z těch přednastavených režimů, které tady máte, kterých je tady docela dost, tak si zvolí vlastně ty předvolby Picture Control. Což znamená, že pokud vlastně ten fotoaparát třeba na té scéně má člověka, bere, že je to portrét, ale přitom třeba ten člověk je jenom v krajině nebo něco takového a nemusí ten výsledek být úplně konzistentní, protože každá fotka může být potom trošku jiná. Osobně mám radši než automatiku v tomhle tom případě, tak konkrétní nastavení těch předvole, podle toho, jak vám to vyhovuje. Tady v tomhle případě vlastně není správně nebo špatně nastavený fotoaparát, jenom k tomu, abyste vy měli tu fotku podle vašich představ. A to je o vkusu. Já sám třeba používám nejradši ten profil standard, akorát, že kromě toho standardu si ho ještě upravuju. Jak vidíte, tady u toho SD má hvězdičku, protože jsem si ten standardní režim vlastně upravil. Upravuje se zase šipkou doprava a tady už máte jemné doladění, jak si můžete upravit ten profil. Můžete si tam upravit opravdu skoro všechno, doostření, střední rozsah, zřetelnost, Kontrast, jas, tost a odstíny. To je vlastně u všech těch barevných profilů stejné. Tady třeba já mám do doostření na čtyřku, Originál je na trojku. Vidíte, že když jsem tam vrátil zpátky trojku, tak nad tím SDčkem už není hvězdička, to znamená, není upravený, ale já mám radši mírně větší doostření u toho standardu. Ale jak říkám, není to správně nebo špatně, je to opravdu jenom podle vás, jaký vkus máte. Kromě toho, tam máte další režimy, třeba ten režim živé, ten se dost často používá, já osobně ho moc rád nemám, protože tak zvýrazuje barvy, že už některé ty detaily v těch barvách si těch barvách vlastně se slejí dohromady a není to úplně ono. Takže tam už záleží opravdu čistě na vás, jak ty fotky chcete. trošičku odlišné je monochromatické nastavení, tedy černobílá. Tam je ještě potom mnohem víc možností u ZFK, který vlastně tu černobílou posouvá ještě trošku dál, přeci jenom je to retrofoťák, který právě se zaměřuje na lidi, kteří mají rádi ten starý styl vlastně focení a tam ta černobílá byla hodně výrazná, takže tam je to trošičku jiné, ale když si rozkliknu tady to monochromatické, tak kromě těch klasických doostření, tak tam nemáte vlastně sitost, protože ta je odvislá od barev, ale místo toho tam máte filtrové efekty a tónování. Kdy filtrové efekty je jako kdybyste měli nastavený ten, nebo nasazený nějaký barevný filtr, který se právě používal v té černobílé fotografii, to znamená tady, když ho vypnete, případně jelo, žlutý filtr je třeba dobrý na pleť, potom oranžový, spíš krajina, zvýraznění třeba oblohy nebo zelených tónů a podobně. Takže s tím už si můžete potom vyhrát a spodní je tónování to znamená taková ta sépie a podobně. Takže v tomhle tom případě si s tím můžete vyhrát opravdu dositosti. A kromě toho, že si to můžete nastavovat tady přímo v těch volbách, které tady jsou, to znamená všechny ty profily, ať už ty základní, ty vlastně má každý nikon, a ty novější mají ještě ty kreativní, které jsou docela zajímavě pojmenované, ale i ty se dají potom dále upravovat a vždycky, když ho upravíte, tak se tam objeví u toho hvězdička, jak vidíte tady to MC s hvězdičkou, VIVI s hvězdičkou a podobně. Třeba to ploché, to se používá dobře na video, protože vlastně to video by mělo být trošičku obsáhlejší, co se týká detailů a nejde vám tolik o kontrast. No a krom toho, každý Nikon vlastně nabízí, nebo každé Z nabízí možnost ještě dalších devíti custom vlastních nastavení, které si můžete upravovat tady ve zprávě Picture Control. Ta zpráva Picture Control funguje tak, že vy si vezmete třeba nějaký profil, v tom uložit, upravit, vezmu si třeba monochromatický a upravím si ho podle sebe, tak jak chci. A můžu si tam dát opravdu jakékoliv nastavení, pak dám OK. A vytvořím si třeba monochrom 2. To už si pojmenuju podle sebe. A můžete si takhle devět dalších profilů vytvořit svých vlastních a nemusíte si měnit ty základní, na které jste třeba zvyklí. Takže tady si můžete upravovat dál i profily. Vidíte, že je tady teďka zašedlá položka předvolby Picture control, HLG. Ta se zpro, vlastně zprovozní pouze tehdy, pokud si tady v tom režimu Tonality dáte ten HLG profil. Tím se zase zašedne klasické Picture Control pro normální JPEGy a můžete si upravit i HLG profil, protože on je hodně plochý a tím pádem vy si můžete i v tom HLG trošičku pohrát třeba s doostřením a podobně, aby ta fotka byla malinko výraznější. A funguje to vlastně stejně. Tady těch profilů není tolik a nemůžete si zatím ještě přidat přidávat další profily, ale můžete s nima nadále pracovat. Takže já si to vrátím zpátky do standardu a můžu s nima pracovat. Hodně lidí uvažuje nad tím, jak vlastně takový profil ovlivní RAW formát. To znamená, pokud fotíte do RAW formátu, není to tak, že by tyhle profily nebyly důležité. Protože vy, i když se díváte na fotky v tom fotoaparátu, které vy fotíte, tak vlastně se nedíváte na RAW formát. RAW formát vlastně nemá úplně svoji podobu. A proto vlastně tenhle ten profil vám vytváří i ten náhledový obrázek, jak ta fotka může vypadat v RAW formátu, ale můžete ten profil změnit nebo zrušit, úplně prostě změnit ten profil od základu, takže záleží jenom na vás, v jakém softwaru pracujete. Pokud pracujete v tom originál softwaru NX Studio, tak můžete s těmi profily pracovat úplně stejně, jako tady ve fotoaparátu. Takže pokud se vám ta fotografie s tímhle profilem líbí a máte ji nastavenou tak, jak jste chtěli, tak ji můžete v tom RAW formátu ponechat. Většina softwarů neoriginálních, jako je třeba Edo a podobně, tak umí už ten profil základní přečíst, který jste použili a měla by ta fotka vypadat jakž takž podobně jako na displeji toho fotoaparátu. Ale nedá se s ní úplně pracovat stejným způsobem, protože přeci jenom je to, jsou to profily Nikonu a to vám bude fungovat opravdu jenom v tom originál softwaru. Proto já třeba používám to Enix Studio jako takový ten základní vyvolávací program, který použiju místo třeba kamera v Photoshopu, ale Workflow je samozřejmě na vás, jenom počítejte s tím, že pokud si hodně pohrajete s těma profilama, nemusí to váš software, který pokud to není tedy originál, přečíst úplně správně a potom vlastně vidíte trošku jiný výsledek, než jste viděli na tom fotoaparátu, což nemusí být zrovna pohodlné, protože vám bude třeba nějakou dobu trvat, než to zpátky vrátíte aspoň zhruba na podobnou podobu. A úplně stejný to pravděpodobně nebude, protože přece každý ten software pracuje s těmi křivkami a s tím gamutem trošičku jinak. Tak jo? Takže tady vidíte předvolby Picture Control a zprávu předvolby Picture Control. Samozřejmě i tuhle z tu funkci si třeba můžete nastavit přímo na nějaké tlačítko na fotoaparátu, protože Z8, k tomu se dostaneme později, nabízí opravdu obrovské množství, jak si ty tlačítka přizpůsobit podle sebe. Tak, jdeme dál. Pak je tu barevný prostor. S tím se taky hodně zákazníků ptá, jaký barevný prostor je lepší. Když bych měl odpovědět jenom takhle jednoduše, který je lepší, tak lepší je samozřejmě prostor Adobe RGB, protože ten má o něco větší barevnou plochu, to znamená více barev dokáže zaznamenat. Ale že by byl vždycky výhodnější použít právě ten Adobe prostor, to si osobně nemyslím. Záleží na zkušenostech toho uživatele, jaký software používá a vlastně i konec konců k jakému účelu ty fotky jsou potom stvořené. Protože sRGB barevný prostor je obec a využíváte ho vlastně prakticky všude, ať už jsou to televize nebo je to právě internet. A máte jistotu, že v tom SRGB prostoru ty fotky se zobrazí stejně na 90% zobrazovacích zařízení, jako jsou monitory a podobně. Ne každý monitor má vůbec Adobe RGB barevný prostor. To mají většinou už ty grafické, trošičku dražší. To znamená, pokud já potřebuji dělat fotky primárně na internet a na, třeba i na sociální sítě a podobně, nemůžu úplně spoléhat na to, že buď to ten server, na který jsem ty fotky nahrál, umí pracovat s Adobe prostorem, a ten monitor, na kterým si třeba zákazník prohlíží ty fotky, že je to monitor, který dokáže zobrazit Adobe prostor. Proto Adobe doporučuji opravdu spíš těm náročnějším uživatelům, který primárně tisknou a potřebují vlastně uh, pracovat pořád v tom největším množství barev, který mají. Takže ten Adobe prostor je opravdu pouze podle toho, jestli máte celý to workflow zařízený pro to, abyste ten Adobe prostor viděli. Protože je špatné, když máte Adobe prostor a díváte se v sRGB prostoru. Není to úplně ono a ty barvy nemusí úplně sedět a budou tam odchylky, které potom je problém problematické vlastně vyřešit. Takže já osobně používám sRGB prostor, protože není to Nejsem krajinář, to je pravda, pro krajináře většinou bývá ten Adobe prostor mnohem důležitější, protože těch barev potřebují zachytit co nejvíc, ale musíte si uvědomit, že musíte potom pracovat kompletně celou dobu v Adobe prostoru, což třeba při sdílení fotek přes sociální sítě už asi pracovat nebudete. Tak jo, jdeme dál. Pak tady máme další takovou kontroverzní funkci a to je Active D-Lighting. Kontroverzní proto, že spousta lidí, co nepracuje v originál softwaru, tak vlastně s touhle funkcí velice bojuje, protože Active D-Lighting je funkce, když to hodně zjednoduším, na prosvětlování vlastně tmavých částí fotografie. A zvětšování dynamického rozsahu vlastně té fotky. Ale to bude fungovat zase pouze tehdy, pokud ten software, který já použiji pro zpracování té fotografie, to umí. V případě JPEGu je to jedno. JPEG už je hotová fotka a tam vlastně ten, ta funkce. Active D-Lighting, bude prostě vidět tak, jak to je. Ale v případě RAW formátu je to zase funkce, která se dá v případě, že byla zapnutá i vypnout a to ne vždycky vlastně udělá ten efekt, který si myslíte, protože ta funkce Active D-Lighting, ta předpona Active, je právě kvůli tomu, že ona pracuje s měřením expozice a tím pádem i s nastavenou expozicí. Pokud fungujete v úplném manuálu, to zná manuální expozice, jak část slona i ISO. Potom to Active D-Lighting vlastně je pouze D-Lighting, to znamená prosvětlování stínu. Protože pokud ten fotoaparát nemůže sáhnout do té expozice a podexponovat ji, protože přesně to on dělá, tak vlastně nemůže pracovat plnohodnotně. Takže pokud máte nějakou funkci nebo nějaký z těch režimů, kde je automatické dopočítávání času, slony nebo ISA, tak funguje opravdu Active D-Lighting. Ukážu vám to když si zapnu Active D lighting třeba na hodnotu velmi vysoké, tak vidíte, že teďka mi v rámci priority slony vychází ten, ta expozice na 250 vteřiny na slonu 2, kterou mám pevně nastavenou, a ISO na 64. Pokud já nezměním vůbec nic jiného a pouze změním Active D lighting že ho vypnu, tak vidíte, že ty hodnoty se snížily. Místo 250 je tam 125. A při stejné cloně a při stejném ISU. Když udělám dvě fotky, jednu s tímhle s tím nastavením, ještě to trošičku posunem, ať je to víc vidět. Takže jedna a druhá se zapnutým Active D lighting Osobně nepoužívám úplně tu nejvyšší hodnotu, ta už je na té fotce trošku více znát. Tak, tady vidíte, Vlastně, že v těch stínech i v tom přepalu, když je vypnutý ten Active D-Lighting, stíny jsou temnější a světlo má větší přepal. Tady to vidíte i na tom blikání, jaká, jak velká plocha vlastně bliká. Zatímco když zapnu Active D-Lighting, tady už je čtyřsetina oproti 160, tak přepal je menší a v těch stínech je vidět více detailů. A přesně takhle vlastně ten Active D-Lighting pracuje. On se vám snaží zachránit světlé části fotky a prosvětlit ty tmavé části. Samozřejmě je to částečně softwarová funkce, ale pracuje právě i s měřením expozice. To znamená, podexponovává ty fotky, aby zachránila přepaly. A to je věc, kterou vy vlastně neuděláte potom softwarově, protože pokud jsem jednou použil na fotce 160 vteřiny nebo 400 vteřiny, to už je rozdíl, který softwarově neuděláte. Takže na to pozor a záleží jenom na vás, jestli se s tou funkcí správně naučíte a budete ji využívat, anebo ne. Proto nedivte se, že když jí máte zapnutou, ten, tu funkci Active Delighting, a zobrazíte si třeba ty fotky v jiném programu, tak jsou ty fotky poměrně výrazně podexponované. Kdybych vlastně Active Delighting vypnul, teďka tam mám 400 čtyřsetinu na clonu 2, právě když mám ten Active Delighting zapnutý, když ho vypnu, teď tam mám 160 a pokud bych já natvrdo manuálně tam nastavil čtyřsetinu čas na dvojku clonu a ISO na pevno 64, tak vidíte, že ta fotka je mnohem tmavší. Takže tohle je expozičně stejná fotka a vidíte, že ten přepal je zhruba stejný protože expozice je stejná, ale to, co vidíte vzadu v těch tmavých částech, je naprosto minimální. Takže pokud se naučíte s funkcí Active D lighting pracovat, může vám výrazně pomoct v těch náročných světelných podmínkách. Ale pokud nechcete používat vlastně ten náš software, nebo chcete vlastně tu fotku mít na zpracování správně exponovanou, tak ten Active D lighting je lepší samozřejmě vypnout. Jinak ta automatika, v tomhle tom případě automatická volba Active D-lightingu je velice dobrá v tom, že Zatím se mi nikdy nestalo, že by ten Active D-Lighting to přehnal, že by to bylo příliš silné, to prosvětlování stínů. Naopak bych řekl, že v některých situacích spíš mám tu tendenci z té automatiky tam dát mnohem vyšší hodnotu, aby se projevil ten Active D-Lighting mnohem výrazněji. Takže to je k Active D-Lightingu. No a pak už tady máme spíš redukční funkce nebo funkce, které něco vylepšují v rámci toho fotoaparátu. První věc je redukce šumu pro dlouhé expozice. Pozor na to, pokud si tuhle tu funkci zapnete, tak v případě dlouhých expozic trvá poměrně dlouho, než ta redukce dokončí tu práci. Kdyby to bylo třeba 20 vteřin, tak může ta, ta práce Vlastně té redukce šumu potom trvat poměrně dlouho. Takže na to pozor, pokud děláte hodně dlouhé expozice a hodně s nimi potom pracujete v počítači, tak je výhodnější ta redukce šumu pro dlouhé expozice vypnout. Pokud ale na těch dlouhých expozicích nepracujete dále s tím programem nebo neupravujete dále nějak výrazně ty fotky, tak je zase výhodnější mít ji zapnutou. Další je redukce šumu pro vysoké citlivosti. Vím, že hodně lidí to vypíná a potom redukci šumu řeší softwarově. V případě RAW formátu i tahle položka, ta redukce šumu pro vysoké citlivosti, je v tom originálním softwaru možné ji vypnout nebo změnit ale u jiných programů záleží na tom programu, co dokáže. Pokud ji vypnete, musíte počítat s tím, že ty fotografie budou poměrně výrazně zašuměné, protože jste zakázali tomu fotoaparátu jakkoliv do toho šumu vlastně zasahovat a vylepšovat ho. Takže na to malinko pozor. Já osobně si myslím, že nejlepší takový poměr té redukce šumu je ta hodnota vysoké, normální. Ta vysoká hodnota už je na mě trošku příliš málo. A mám rád, že jsou ty fotky trošku hrubší. Anikon to odšumění nedělá příliš ostře, a i na tu vlastně hodnotu normální pořád zůstává dobrá hranová ostrost. Takže to je moje doporučení. Záleží samozřejmě na tom, jak pracujete s tím softwarem, který potom používáte na zpracování fotek. Dneska je spousta zajímavých programů na odšumění. Já třeba používám program Pure Raw od XO, který je opravdu hodně mocným nástrojem a výrazně vylepší potom fotografii i na hodně Vysokých citlivostech ISO. Zkuste ho, může se vám hodit. Tak, pak tady máme korekci minětace. Pozor, tak tyhle korekce, vynětace, ohybu světla a zkreslení, tak jsou potom trošku odvislé od toho, jaký máte objektiv, pokud ten fotoaparát umí tyhle korekce. Pravděpodobně pokud použijete třeba přes adaptér nějaký neoriginální objektiv, tak tam tyhle možnosti budete mít zašedlé, nebo některé z nich budete mít zašedlé. Vynětace ta je poměrně jasná, vlastně to je ten úbytek světla, to těch rohů té fotografie, primárně u širokých Scale. V případě Nikonu a originálních objektivů Nikon doporučuji to nechat zapnutý, protože ta korekce opravdu funguje velice dobře, jak na ten ohyb světla, tak na zkreslení. Takže v tomhle případě, pokud nechcete mít práci zbytečnou, potom následně v softwaru, tak doporučuji je nechat zapnutý. Vynětace, úbytek světla, korekce ohybu světla, potom je v rámci třeba chromatický vady a podobně, což u originálu je opravdu minimální a korekce zkreslení, to je hlavně třeba u hodně univerzálních objektů, jako je třeba 24-200, tak takové to poruškové nebo Sférické zkreslení, kdy se ta fotka trošku vypoukne. Takže v tomhle tom případě ty korekce já osobně mývám zapnuté, záleží zase na vás, jakým způsobem pracujete s tím softwarem a pokud třeba ten váš software dokáže ty korekce správně zvolit i sám. Dneska ty softwary se v tomhle tom výrazně zlepšují. Tak, pak jsou tady korekce, které nejsou přímo o objektivu, ale o objektu, který fotíte, a to je změkčení pleti a vyvážení vzhledu pleti. To je poměrně nová funkce, která potom upravuje při portrétní fotografii právě pleť. Tady máte zase tři možnosti, jak tu pleť změkčit, to znamená, aby nebyly tak výrazně vidět třeba vrázky a podobně. Kdo neumí třeba upravovat fotografie, jakoby retuše a podobně, může mu to výrazně usnadnit retuš pro Portréty. Stejně tak vlastně vyvážení zhledu portrétu, to je potom zase, když si podíváte i do nápovědy, tak vlastně vám upravuje třeba tonalitu a trošičku i barevnost té pleti tak, aby vycházela ta pleť co nejpřirozeněji a nejlépe. Zase je potřeba si s tím trošičku pohrát a upravit podle toho, jaký, nebo koho taky fotíte na někoho, se to aplikuje s nás, u někoho to třeba úplně slušivé není. Další máme redukci blikání obrazu, což je zajímavá funkce, protože ta vám řeší vlastně problém s nějakým nekvalitním osvětlením umělým, kdy vlastně vyřeší ten trouble s tím blikáním a s takovým tím prouškováním toho světla na fotografiích, hlavně u, delši, u kratších časů závěrky. U delších časů to není problém, ale pozor, pokud ji zapnete i v případě, že ji nepotřebujete, že fotíte třeba venku a podobně, tak se bohužel vyruší jedna z nejzajímavějších vlastností, pro Z8 a Z9, a to je to, že když fotíte, tak vlastně ten obraz nebliká. Ukážeme si to vlastně, je to vidět i tady. Teď, když vlastně vyfotím fotku, tak ten obraz neblikne. Já tam mám indikaci těch proužků, že tam vidíte vlastně ty proužky jako, ob, jako čas, kdy se exponuje, plus to tam mám nastavený zvuk, jakože závěrky, ale kdybych třeba zvuk úplně vypnul, to takže uvidí, vlastně uslyšíte i na mikrofonu, že mám vypnutý zvuk, Tržte, tady je třeba zvuky fotoaparátu, já je úplně vypnu, tak vlastně bych vůbec nevěděl, že fotím. Vidím to jenom podle těch čárek na boku vlastně těch fotografií nebo na rozích těch fotografií. Ale pokud já zapnu redukci blikání obrazu, tak vidíte, že vlastně ten obraz poblikne. To znamená, už nemůžu pak využívat tu funkci, že jedu vlastně ten záběr s tím real view, to znamená, že vidím vlastně neustále, co fotím a nedochází právě k tomu zatemnění. Nebo takhle, pokud nepotřebujete tu redukci blikání obrazu, protože máte buď to kvalitní světla, nebo se pohybujete venku, vřele doporučuji mít tuhle tu funkci vypnutou. Já ještě si vrátím zpátky zvuky, abyste věděli, kdy vyfotím. Tak, No a podobně je na tom i redukce vysokofrekvenčního blikání, která pomáhá třeba na monitory a různé panely ledkové a podobně, ale zase, když si tuhle tu funkci zapnete, tak je tam jemné doladění času, což v praxi znamená, že prakticky nebudete už schopni normálně pracovat s časama závěrky. Když já teďka zapnu tu funkci, tak pokud bych měl třeba manuální režim, a chtěl bych nastavovat nějakou hodnotu času, tak vidíte, že ty hodnoty času jsou opravdu hodně jemně se nastavovatelné. A já než bych dojel vlastně na nějaké normální hodnoty, trvalo by to strašně dlouho. Je to proto, že vy si nastavíte ten čas nějaký základní, to zná, plásnu třeba pětisetinu vteřiny. Vidíte třeba na monitoru, já nevím, jestli to tady bude vidět úplně. Že tam dochází k takovému proužkování, tady to není zrovna vidět, ale kdyby tam bylo, tak vlastně si zapnete tu funkci vysokofrekvenční no, ty redukce vysokofrekvenčního blikání a najdete si přesnou hodnotu okolo té pěti setiny aby vlastně se to vyrušilo tohle blikání. Takže tímhle tím způsobem jste potom schopni třeba na závodišti, kde je nějaký velký světelný panel reklamní, upravit tu expozici tak, aby vám to vycházelo právě i s tímhle tím blikáním, nebo lépe řečeno bez toho blikání. Takže zase je to funkce, kterou si nezapínejte jen tak, zapínejte si ji pouze tehdy, pokud opravdu nastane nějaký ten problém s tím blikajícím pozadím třeba nějakého toho monitoru nebo velkého světelného panelu. Tak, jdeme dál. Pak tam máme měření expozice, což zase patří k takovým těm klasickým funkcím, které se mění. Já osobně už v dnešní době s tím měřením expozice tolik nepracuji, protože využívám právě tu inteligentní automatiku v případě měření Matrix, protože Matrix měření vlastně pracuje s celou fotografií, s celým tím záběrem a dokonce v tomhle v tom případě u těch novějších modelů dokáže i pracovat s tím, že fotíte třeba portrét. Pokud máte vlastně nějaký rozpoznaný objekt, který ten fotoaparát dokáže rozpoznat na scéně, tak i to měření expozice se přizpůsobí tomu, aby ten objekt vycházel na té fotografii expozičně, co nejlépe. Pak je tam měření se zdůrazněným středem, kdy se vlastně bere v potaz pouze oblast okolo ostřícího bodu nebo okolo vlastně zaostřené oblasti a potom je tam bodové měření. Bodové měření je sice úplně nejpřesnější z těch režimů, ale nejpřesnější v tom horším slova smyslu, protože se pracuje opravdu jenom v místě zaostřovacího bodu, nebo opravdu dokonce ani ne celé té oblasti, ale jenom to odpovídá zhruba jednomu ostřícímu bodu. No a tím pádem ta přesnost je na úkor zbytku té fotografie, protože se měří opravdu jenom na tom malém prostoru. A pokud ten malý prostor bude bílý, tak se výrazně podexponuje zbytek fotografie. Naopak, pokud ten, ta oblast, na kterou já ten ostřící bod zamířím, protože tenhle, ten režim je hodně závislý na pozici ostřícího bodu, tak bude tmavý. Můžeme si to vlastně konec konců ukázat. Takže dám si bodové měření expozice a pokud mám nějakou automatiku, to znamená v tomhle tom případě si můžeme dát třeba prioritu slony, a budu mít jeden ostřící bod, zvolím si vlastně jeden ostřící bod abych měl lépe představu, kde ten ostřící bod funguje. Takže teďka vidíte, že vlastně expozice, protože je to na tmavém místě, se hodně rozjasnila, když to dám na světlý místo, tak se zase výrazně stmaví. Jo, takže pozor na to, výrazně to bodové měření expozice pracuje s tím okolím. Takže pokud nepotřebujete opravdu konkrétně měřit expozici v, jenom, v jednom místě, v jednom prostoru, tak to nedoporučuju. No a poslední takový nejnovější režim měření expozice. Měření orientované na nejvyšší jasy. To je docela zajímavé v tom, že já ho používám třeba pro focení v divadle, kdy ten fotoaparát rozpozná vlastně nejsvětlejší oblasti té fotografie a podle toho nastaví expozici, abyste za žádnou cenu neměli přepaly na té fotce. Ale funguje to dokonce tak chytře, že neměří přímo zdroje světla. To znamená, pokud budete mít v záběru třeba v rohu slunce nebo nějakou výraznou, výrazný světelný bod, jako já mám tady třeba velký softbox, tak ten bude přepálený, protože zbytek by byl úplně černý, byla by to vyložená silueta, ale tady měření na nejvyšší asi teďka, protože tohle to není bodový světlo, tady, ta, tady vlastně tohle to světlo, co já mám vepředu, tak teďka, když já to namířím sem, tak vidíte, že expozice je poměrně dost tmavá, právě proto, že to měření se zaměří na ty bílé oblasti. Pokud já vezmu takovouhle fotku, tak už, protože ten softbox je velký, není to zdroj světla, jako drobný zdroj světla, tak vidíte, že vzadu už je úplná tma. Takže to je to měření na nejvyšší jasy. Zatímco Matrix měření by se mi snažilo z toho trošičku vybruslit a vždycky mít tam co nejvíc informací v té fotografii, byť za cenu nějakého menšího přepalu v té oblasti. Takže záleží samozřejmě na způsobu práce, pokud hodně postprodukčně Zravu vytaháváte informace ze smavých oblastí, tak se můžete takhle vyhnout i přepalům, ale samotná fotografie bez úprav vlastně bude prakticky nepoužitelná. Tak jo, jdeme dál. Pak tam máme řízení záblesku, to je momentálně zašedlé a zobrazí se pouze tehdy, pokud já mám nasazený systémový blesk, který právě můžu řídit. Takže si ukážeme, co dokáže ten foták právě v kombinaci s bleskem. Abych vám mohl ukázat, jaké možnosti můžete nastavovat v Z8 s bleskem, tak jsem si k tomu vzal SB5000, takže si ukážeme, co všechno se dá s externím bleskem dělat. Tak, nasadím si blesk a zapnu ho. Jakmile zapnu blesk, tak v menu fotoaparátu se rozsvítí řízení záblesku. Jak vidíte, předtím byla položka zašedlá. My můžeme, pokud mám blesk nastavený na automatiku, klasický TTL režim, tak se předávají veškeré informace o nastavené expozici. Právě do blesku, a ten v té automatice dokáže potom pracovat a upravovat vlastně intenzitu toho záblesku, přesně podle toho, jaké máte nastavené hodnoty na fotoaparátu, co se týká expozice, kam máte zaostřeno a podobně. Právě to zaostření a vzdálenost, na kterou vlastně my zaostřujeme, je strašně důležitá pro ten výpočet toho, jakou silou má ten blesk bliknout. Co se týká řízení záblesku té položky v menu, tak tam máte možnost, když ji rozklikneme, buď to klasický zábleskový režim, což znamená, co vlastně ten blesk má dělat, takže máte tam klasické TTL, -ko, automatiku, vlastně, kdy ten fotoaparát, Slonová automatika, je to takový něco jako poloautomatika, kdy se nebere všechny informace v potaz. V mém případě tohle to asi nebude úplně nejčastější položka, kterou budete používat. To se jedná spíš o třeba starší objektivy, které byste přes redukci sazovali na foťách. Pak je tam manuální záblesk s režimem priority vzdálenosti, kdy vy si můžete přesně Nastavit, jaký, na jakou vzdálenost ten blesk má bliknout, bez ohledu na to, kam vy jste zaostřili. Pak je tam plně manuální zábleskový režim, kdy se ten blesk bude chovat jako zábleskové světlo třeba v ateliéru, a stroboskopický záblesk. Každý tento režim potom se dá dále nastavovat. Takže v případě TTLK nastavujeme korekci záblesku, prostě ubrat, přidat, prostě dávat vlastně větší intenzitu nebo nižší intenzitu toho blesku. V případě slonové automatiky, jako je toho poloautomatu, tak tady taky funguje pouze korekce, jako je přidání ubrání. No a pak už vlastně priorita vzdálenosti, kdy vy si vlastně nastavujete přímo v metrech vzdálenost, na jakou ten blesk má vlastně tu intenzitu nastavit. Případně pak další její korekci. Další položkou je manuální nastavení, kdy nastavujeme u blesku přímo výkon. 1.1 je vlastně plný výkon toho blesku, případně jeho zlomek. Tady. Vlastně to nastavení je vždycky odvislé od toho, co umí ten blesk. A protože SB 5000 umí nejnižší výkon až na 256, tak jsem schopen potom nastavit ten blesk až na takhle nízkou hodnotu. Jakmile to odsouhlasím, tak i na blesku se objeví vlastně ta nastavená hodnota. Stejně tak, jako se nastaví i režim. To znamená, když tady v menu dám zábleskový režim třeba na stroboskopický, tak se mi i na blesku objeví vlastně změna režimu. No a ve stroboskopickém záblesku tam už je to složitější, tam už vlastně nastavujeme výkon blesku, ten potom odpovídá tomu, kolik záblesků dokážeme odpálit a ve frekvenci, to znamená, kolik záblesků za vteřinu dokáže vlastně ten blesk dát. Pokud já bych dal třeba výkon vyšší na jednu osminu, což je maximální výkon v stroboskopickém záblesku, tak tady vám to říká, že můžete nastavit maximálně 4 záblesky ve frekvenci 10 záblesků za vteřinu, to znamená, vy vlastně jenom 4 bliknete, takže nedokážete ani vyblikat celou jednu vteřinu. Pokud já uberu tu frekvenci, třeba na čtyři záblesky, tak jich dokážu dát zase 10. Vždycky je vlastně ten poměr toho kolik záblesků udělám a frekvenci v jaké rychlosti vlastně se budou odpalovat za sebou pak je to právě tady hezky vypočtené. Možná je to pohodlnější to nastavovat přímo přes meny fotoaparátu, než na blesku, protože tady to máte přehledněji vidět, kolik záblesků jste schopni odbliknout právě v daném nastavení, v dané síle. Pokud já dám třeba 2,3, tak můžu tady nastavit až 50 záblesků ve frekvenci 4 Hz, to znamená 4 záblesky za vteřinu. Když tam dám 10 záblesků za vteřinu, dokážu jich udělat klidně 20, což v praxi znamená, že jsem schopný dvě vteřiny vlastně blikat v té scéně. Tak, to je co se týká zábleskových režimů a pokročilejší varianta je potom možnosti bezdrátového ovládání blesku. Tady máme různé varianty, buď to optické nebo rádiové. Rádiové pouze v případě, že máme rádiový odpalovač optické, to znamená, že teďka tenhle ten blesk, SB5000, bude opticky řídit další blesky. Tím pádem, jakmile si zapnu tuhle volbu, tak si můžu nastavit, v jakém režimu vlastně ten blesk bude. Jestli bude ovládat skupiny, nebo zjednodušený pouze levý a pravý vlastně blesk. To se hodí hlavně v případě, že používáte třeba makroblesky R1, které právě dáte na levou a na pravou stranu a takhle jednoduše si vlastně měníte ten poměr té síly na jednu nebo na druhou stranu. Případně potom samozřejmě korekce, to je tam také možné a pokud je to skupina C, což je vlastně v tomhle případě ten hlavní blesk, tak pokud je má ten blesk zasahovat taky do té scény nebo nemá zasahovat. V případě té pokročilejší práce skupin blesků, to znamená, že si nastavujete, co má dělat ten blesk, který je nasazený na fotoaparátu, jestli třeba nemá vůbec blikat a zasahovat, má pouze řídit, no a potom skupiny blesků, jakou mají mít funkci, případně jakou mají mít korekci. Pokud bychom připojili ještě rádiový ovladač, tak se ty skupiny rozšíří až do FK, to znamená, budete moci vlastně až 6 záblesků ovládat naraz z toho těla. To si ukážeme za chviličku. Takže to je, co se týká možností práce s bleskem. Teďka se jdeme podívat na to, jak by to fungovalo, kdyby jsme měli ten rádiový odpálovač FR11. Tak, rádiový odpalováč VR11 Ačko, protože je potřeba vlastně model A, který má desetipinový a, vlastně konektor, a, který se připojuje na fotoaparát tady zepředu, tak ten je možné použít na osmičku nebo na devítku. Pozor, zf -ko nemá konektor na dálkové ovládání, takže tam vlastně rádiové odpalování možné nebude, pouze to optické, co jsem vám ukazoval teďka. Pokud já budu chtít používat vlastně VR-11 k odpalování blesků, blesk sundám, takže tady vlastně ten desetipinový konektor, a já si tam dám ten rádiový odpalováč. Jakmile já ho dám na fotoaparát, tak se mi zpřístupní nová možnost, nová volba. A to je rádiové ovládání blesku. Vidíte, že vlastně tady už ta, ikon, ta diodka bliká. Musíte mít nastavený stejný kanál, takže já mám teďka 15. A v menu v režimu záblesku, i když nemám na fotoaparátu blesk, tak už je zase přístupný a máte tam vlastně možnost bezrátového ovládání rádiové. Pokud já bych přesto, že tam mám ten rádiový odpalovač, ještě nasadil blesk, Tady už by to nemusela být pětitisícovka, ale třeba pětislovka, kterou rád používám jako ovladač nebo například vlastně řídící jednotka SU-800, tak tady se mi zobrazí možnost optického nebo rádiového ovládání. Takže můžu si vybrat, jestli budu blesky ovládat opticky, anebo rádiově. Teďka použijeme ten blesk spíš jako externí, jako ten, který ovládáme, takže zapneme si rádiové ovládání a řekneme, že budeme řídit skupiny, takové to pokročilejší řízení skupin. Nastavíme si skupiny, co který blesk má dělat. Vidíte, že master už je zašedlý, protože jako master používáme rádiový ovladač a ten sám nebliká. Takže skupina A, B, C, D, E, F. A každou tu skupinu můžeme dále nastavovat. Takže já si můžu třeba skupinu A dát do manuálního režimu a dám tam třeba 2,3 výkonu. Takže tady máme nastavený výkon. První věc vlastně je potřeba spárovat ten blesk s tím ovladačem, což je velice jednoduché. Na blesku zmášnu menu, dám si vlastně záložku vlastně toho ovládání, zvolím si kanál 15, protože na ovladači mám taky 15, zvolím párování, zmášnu párování a na té řídící jednoce Zmášnu to jediné šedé tlačítko. Párování je dokončeno, to znamená, teďka ten blesk funguje. Tady v hlavním vlastně vypínači musím dát blesk na Remote. I v menu tady máte inforádiem řízeních blesku. To znamená, když se ho rozkliknu a v Turánu se mi vlastně ten blesk by měl tady objevit. Neobjevil se, protože pořád tady mám řízení pomocí záblesku. To změním tímhle s tím tlačítkem a mám už připojeno. Dokonce mi tady svítí i ikona nebo dioda, tady i tady vlastně zelená a vidíte, že v info řízeném blesku už vidím, že je blesk připravený. OK, takže teďka vlastně dám možnosti skupin blesků. Tady mám Ačko na 15. kanálu a tady mám nastaveno, že Ačko v 15, na 15 je 32 na výkonu. To znamená teďka, když já bliknu, tak ten blesk vlastně odpálí na 2,3 výkonu. Můžu ho nechat i v plně automatickém režimu v tom TTL, -ku. to změním pouze tady v režimech skupina A, TTL. A tady mi říká, že jsem v TTL. -ku. Jo, tady na displeji mi ukazuje, že jsem v TTL režimu. To znamená, podle toho, jak já změním tu skupinu, třeba na manuál, tak se mi stejně tak vlastně objeví tady na displeji, že mám manuální režim nastavený. Takže takhle potom funguje to bezdrátové ovládání blesku. Tak jdeme zpátky. Pak tam máte klasický zábleskový režim, kdy máte tam takové ty funkce, jako je doplňkový záblesk, redukce červených očí, pomalá synchronizace, druhá lamela a vypnutí blesku. Každý tenhle ten režim potom nějakým způsobem pracuje s tím, jak ten blesk odpálí. Doplňkový záblesk znamená, že vlastně ten blesk bude fungovat klasicky odpalovat se, ať už na dálku nebo přímo na těle, podle toho, jak máte nastavenou expozici. Redukce červených očí znamená, že vlastně ten blesk vždycky přiblikne ještě před tím samotným zábleskem. Pozor na to, trošku to zdržuje, protože to nějakou dobu trvá. To znamená, já když teďka tam nechám tu redukci červených očí, tady v režimech vlastně nechám TTL, -ko, tak ten blesk vlastně, když já zmášnu spoušť, párkrát blikne a odpálí. Další vlastně režimy, co tady jsou, jsou slow, to vlastně funguje pouze v režimu P a v režimu A, kdy je možné potom využívat i delších časů závěrky, než těch, který vlastně by ten fotoaparát nastavil, to vám ukážu. Pokud já nastavím blesk přímo na foťák, to bude teďka jednodušší, tak když dám Slow režim v Ačku a já uberu vlastně expozici, tady už musím vypnout Auto ISO, protože to mi hlídá tu expozici tak, jak je potřeba, přidám slonu, tak vidíte, že vlastně ten blesk mi tu expozici nepustí pod 60 vteřiny. Protože 60 vteřiny je ten bezpečný čas pro práci s bleskem. Kratší časy můžou být, ale delší ne. V tomto případě, pokud já dám Slow, tak mi blesk vypočítá i třeba 25 vteřiny nebo i mnohem delší čas, jo? třeba 8 minut. A bude to fungovat tak, že teďka, pokud tam mám jenom slou, tak záblesk půjde na začátku fotky. To znamená, já namáčknu, abych si zaostřil, bliknu, na začátku jde blesk, pak jde samotná expozice. Naopak je tomu, když dám rír když dám rýr, tak to vlastně bude znamenat, že na tom dlouhém čase já zmáčknu de expozice, to, ten první záblesk, jak jste viděli, tak ten byl měřící, ten nezasáhl ještě do fotografie, pak šla expozice, a potom teprve nakonec šel ten záblesk v té síle, která je potřeba k tomu, abych já měl správně exponovaný záběr. Je to báječné v tom, že můžete potom kombinovat právě malou citlivost ISO s dlouhým časem závěrky, ale v případě, že by byla na scéně nějaká, nějaký pohyb, tak ten pohyb vlastně by byl rozmazaný. V případě SLOW by ten pohyb byl vlastně ta šmouha toho rozmazání by byl až po té ostré části, to zná ta šmouha by byla ve směru toho objektu, jak se pohyboval dopředu. Naopak zase přirozenější je ten rýr, kdy vlastně na konci toho záblesku teprve je ta ostrá část, takže máte šmouhu ve směru toho pohledu a pak teprve ostrou fotku. Takže to jsou ty režimy záblesků. No, a pak samozřejmě můžu vypnout ten záblesk, takže i když ten blesk mám, budu fotit, tak blesk se neodpálí. Takže můžu si takhle i ten blesk vypnout, aniž bych ho musel vypínat celý. No, a pak je tam klasika korekce zábleskové expozice. To je vlastně všechno, co já můžu na té osmičce řídit přímo na tom fotoaparátu v rámci té práce s bleskem. Tak, blesk si odložíme. No a teď se vrhneme na jednu z nejdůležitějších věcí, co v tomhle menu můžeme nastavovat. Zase je to věc, kterou můžu nastavovat i jinde na jiných tlačítkách, a to je práce se zaostřováním. Zaostřování běžně na Z8 ovládáme pomocí tohoto tlačítka, protože tohle tlačítko vlastně je primárně nastavené pro práci s ostřením. To zná, podržím to tlačítko a palcem měním režimy zaostřování AFC, AFS nebo manuální režim. No a pořád při zmášnutém tlačítku vlastně tím předním kolečkem měním to, jak se mají chovat ty ostřící oblasti nebo body. No ale v menu si to ukážeme ještě potom trošku podrobněji. Takže zaostřovací režimy, tam je to poměrně jednoduché, máte tři základní AFS, AFC a manuální, kdy třeba u videa máte kromě AFC, když se podíváme ještě do videa, tak tam máte ještě režim AFF, který vlastně je takzvaný full time autofocus, ten je tam navíc a ten vlastně zaostřuje po celou dobu, aniž byste museli mačkat tlačítko. Tak vrátíme se zpátky. No, ale zajímavější je to spíš v režimu činnosti zaostřovacích polí nebo oblastí v tomhle tom případě. Tady máte možnost těch základních PIN, ten vidíte, že je teďka zašedlý. Zašedlý je proto, že režim PIN je pouze v režimu AFS. Pokud já dám režim AFS, to znamená zaostřování se zablokováním té ostřené vzdálenosti, tak jsou tam jiné nabídky. Máte tam pin jako ten nejjemnější, ten se hodí třeba na makro nebo na technickou fotografii, jako je produktová a podobně. Klasický jeden bod. Dynamická volba je zašedlá, pak jsou tam ty White S, White L, vlastní, 3D je zase zašedlé a automatika klasická. Zatímco v AFS režimu, který osobně doporučuji používat prakticky vždy u z modelů, jedině snad na stativu se, vy, se vyplatí spíš používat AFS, kdy máte jistotu, že s tím fotoaparátem sami neposunete dopředu, dozadu. Pak samozřejmě AFS funguje lépe. Není to jako u zrcadlovek, tady vlastně AFS kon nepotřebujete. I z toho důvodu, že když ten foťák držíte v ruce, tak si vemte, že při zapnuté stabilizaci se neustále trošku hýbe, takže je lepší to AFC a máte větší šanci vlastně zaostřit tak správně a udržet vlastně tu oblast zaostřenou i třeba pro více snímků jdoucích za sebou. Takže já osobně v takových 95-90% používám u technicky AFC režim a až na stativu přepínám do režimu AFS. Tak, vrátíme se zpátky k jednotlivým režimům. Jak jsem říkal, tedy PIN je jenom pro AFS režim, protože ten je opravdu na hodně velkou přesnost. Jednotlivá zaostřovací pole, to je vlastně režim, který kdo přechází ze zrcadlovky, tak zná velice dobře a velice hodně ho využívá u zrcadlovky. U bezrcadlovky si nejsem úplně jistý, jak dalece výhodný tenhle ten režim je, protože je o něco pomalejší, i z toho důvodu, že musíte ten zaostřovací bod opravdu velice dobře mířit. To znamená, jakmile vy nemíříte na správný místo, ten fotoaparát dostává špatné informace a nezaostřuje tak dobře. Proto já režim činnosti na jeden bod využívám pouze na hodně statické scény, které vám potom nemáte moc velkou naději, že by vám utekly, že byste je nestihli. Naopak, daleko raději používám tu dynamickou volbu. Stejně jako u zrcadlovek, to je vlastně velice podobný režim jako u zrcadlovek. Tady máte také tři možnosti, třeba u nižších modelů Zetkových tam je jenom jedna možnost, jenom ta dynamická a má jednu velikost. Zatímco u těch profi modelů už si můžete vybrat ze tří velikostí oblasti, ve které chcete ostřit, takže tady vidíte tu menší oblast, S, tady je LKO, a tady je LKO. Takže můžete si vybrat ze tří velikostí, tří oblastí, které se budou hlídat. A ta dynamická volba je dobrá v tom, že máte pořád pod kontrolou jakoby jeden otřící bod, ale ty okolní body vám pomáhají, aby, kdyby vám to náhodou cuklo, nebo kdyby se nějak nepředvídatelně ten objekt, na který vlastně vymíříte, pohnul sám, takže ať už na váš pohyb nebo na pohyb na scéně. Další variantou jsou ty velkoplošné zaostřovací pole S a L, kdy vlastně obojí funguje jako automatika, ale jenom v té malé oblasti. Tady je zase vlastně velký rozdíl v tom, že u nižších modelů, jako je 6 a niž, tak vlastně tam ten White S nemá možnost rozpoznávání objektů. Tady už to rozpoznávání možné je, takže i v takhle malé oblasti, jak vidíte ten čtvereček, už je možné rozpoznávat tváře, zvířata nebo vozidla. Úplně stejně funguje ten velkoplošný, ten velkoplošný L, kdy vlastně se změní pouze tvar na obdélník a je vhodnější třeba na dopřední pohyb, kdybyste fotili někoho, kdo běží nebo nějaký auto, co jede, tak v tomhle je to samozřejmě výhodnější tvar toho obdélníku, že ho lépe udržíte. A zase je tam možnost toho té detekce objektů, takže v této té oblasti, pokud se něco objeví, tak on to dokáže vlastně sledovat. V případě vlastně člověka, on dokáže potom rozpoznávat tvář. Takže v tomto případě White L je větší plocha automatického rozpoznávání objektů, anebo automatického výběru vlastně oblasti, právě v obdélníkovém tvaru. No, a potom máte vlastně velkoplošné zaostrovací pole C1 a C2. To je vlastně tvar, který vy si sami určujete. Když to rozkliknu do strany, vidíte, že je tady zase možnost šipky do strany, tak si můžete vytvořit vlastně vlastní oblast jaký tvar bude mít tenhle ten režim. Oba dva, C1 i C2, jsou úplně stejné a dají se stejně nastavit, ale právě výhoda je v tom, že asi nastavím C1 na nějaký tvar a C2 třeba na jiný tvar. A teďka už jenom přepínám C1, C2, v těch tvarech, které já jsem si zvolil a s těma tvarama samozřejmě můžu pak hýbat nahoru, dolů. Třeba kdybyste fotili, já nevím, volejbal a potřebovali byste držet tu oblast vlastně nad sítí, uděláte si obdélník a kdokoliv vlastně vyskočí a dostane tu hlavu nad sít, tak ten fotoaparát ji automaticky zaostří a vy můžete fotit. Takže k tomu vlastně slouží ty režimy činnosti polí, ty vlastní, ty custom. No a pak je tam 3D sledování objektu a automatika. 3D sledování mám velice rád, tam to funguje tak, že vlastně vidíte bílý čtvereček, ten namíříte na tu oblast, kterou chcete držet, namášnutím spouště mu ji vlastně necháte zapamatovat a on si ji bude sledovat sám. Zase oproti nižším modelům je ta oblast mnohem menší, to znamená, ta přesnost toho ostření je mnohem lepší. No a automatika plná, to je ten vyplněný čtverec, ta funguje vlastně v celé oblasti. Buď to, pokud máte nějaké rozpoznávání, tak ten fotoaparát rozpoznává ten objekt, anebo je tam klasická priorita vzdálenosti, nebo vlastně predikce na pohyb. To znamená, pokud se ta věc hýbe a vy ji sledujete, tak ten fotoaparát, i když ji nedokáže rozpoznat, protože nedokáže rozpoznat úplně všechny věci, tím, jak vlastně hýbete s tím fotoaparátem a sledujete vlastně ten objekt, tak on pochopí, v rámci toho učení, že tohle je ten objekt, který vlastně vás zajímá a bude se zaměřovat přímo na něj. Takže to jsou ty režimy činnosti zaostřovacích polí. Pod tím máte právě ty možnosti detekcí, kdy máte buď to automatiku, kdy ten si sám zvolí a hledá všechny objekty. To zná hledá zvířata, lidi i vozidla. V tomhle případě si myslím, že je mnohem výhodnější a lepší nastavit mu přesně to, co chcete. Vždycky je lepší tomu fotoaparátu říct co nejvíc informací, o jakou fotku vám jde, v tomhle případě o jaký objekt chcete, aby ho sledoval. To zná, fotím-li lidi, chci tam nechat vlastně detekci lidí. Protože by se mi mohlo stát, že by třeba rozpoznal nějaký auto v pozadí a podobně. Byť teda v té automatice mají ty lidi vždycky prioritu. Takže můžete si zvolit sami ten objekt, který vás zajímá, případně detekci vypnout. Zase naopak, vypnutá detekce mě osobně nejvíc vyhovuje v kombinaci s tím 3D sledováním, protože potom se nestane, že by mi to někam odskočilo, kdyby to najednou začalo rozpoznávat nějaké objekty. To znamená, já mu prostě řeknu: tohle mi sleduj, a ten fotoaparát bude neustále sledovat ten tvar a podobu. Tady dokud je ten čtvereček bílý, tak jsem vlastně v režimu hledání nebo zaměření, to zná řeknu, mu, tohle si zapamatuj, namášnu tím spouště, on si to zapamatuje a drží ten objekt dokud je v záběru. Takže to je k tomu ostření, jak pracovat s těma automatikama, jak pracovat i s těma detekcemi. Další položkou v menu je redukce vibrací, i ta je velice důležitá, protože máme tam dva režimy: režim normální, režim sport a vypnuto. Musím říct, že úplné vypnutí stabilizace už v dnešní době prakticky vůbec nevyužívám, protože ten fotoaparát, pokud máte režim normál, tak dokáže rozpoznat práci i na stativu. A i když máte třeba hodně dobrý kvalitní stativ, tak v případě třeba dalších ohnisek, něco na 200 mm, tak se může třeba chvět celá ta podlaha nebo prostě ten podklad, na kterém ten stativ máte a právě ten režim normál dokáže poznat, že pracuje na stativu a díky tomu vlastně dokáže krásně zpracovat vlastně ty, to jemné chvění. Je nejlepší si to vyzkoušet, že si vypnete tu stabilizaci a zapnete tu stabilizaci na režim normál, na stativu a uvidíte, který výsledek je ostřejší, která ta fotka je lepší. V mém případě málo kdy je tam rozpoznatelný rozdíl a většinou, když už tam rozdíl je, tak spíš ve prospěch toho normál režimu. Naopak, pokud ale při fotografování využíváte krátké časy závěrky, osobně mám takovou hranici na 250 vteřiny a kratších časech, tak tam přepínám tu stabilizaci na režim sport, protože potom ta stabilizace nefunguje tak silně, protože to je hodně silná stabilizace, a ta má nevýhodu v tom, že když máte hodně silnou stabilizaci, tak vám může výrazně cuknout s tím obrazem v době vlastně zmášnutí té spouště a vám se bude daleko hůř komponovat. To znamená, pokud fotíte třeba, já nevím, letící ptactvo a podobně, a taková zvířata samozřejmě fotíme na krátké časy závěrky, tak je mnohem výhodnější tam dáte ten režim stabilizace sport, který vám udrží tu kompozici tak, jak má být. A ta stabilizace bude fungovat spíš jenom k tomu účelu, aby vy jste lépe mířili, aby ten fotoaparát lépe a pohodlněji zaostřoval, ale ne k tomu, abyste udrželi dlouhé časy, protože ty tam nemáte. Takže v tomhle případě vřele doporučuji s tou stabilizací fakt pracovat, protože Může vám výrazně pomoci, ale při nevhodném nastavení vám může i trošku stěžovat tu práci, že vám to hodně cuká. A potom zaměření se třeba nebo udržení toho objektu v uprostřed třeba toho záběru je pak velice náročné. Tak, jdeme dál. Pak máme bracketing, to znamená, tam si můžete zvolit i různé druhy bracketingu. Nejběžnější je samozřejmě expoziční bracketing, kdy ten fotoaparát v rychlém sledu dokáže udělat vlastně fotky tmavší, normální a světlejší. Ten rozsah toho bracketingu můžete mít expoziční, expoziční s bleskem, jenom zábleskový, white balance, kdy se vlastně uh, udělá takový ten expoziční vějíř, ale ne v rámci expozice, ale v rámci white balance teplejší do studenějších tónů, anebo bracketing delightingový, kdy vlastně máte naraz udělané fotky s různým stupněm vlastně toho delightingu, takže větší prosvětlení stínu, menší prosvětlení stínu. Nás zajímá většinou expoziční, pokud nemáte na fotáku nasazený blesk, tak jestli tam máte expoziční nebo expoziční s bleskem, tak je úplně jedno, protože obojí funguje stejně. Pak máte počet snímků, z kolika snímků se vlastně ten bracketing bude skládat. Vy si můžete vybrat až snímkový bracketing. To zná čtyři podexponované, jedna normální a čtyři přeexponované. Ale ta devítka, těch devět záběrů je maximální rozsah vlastně jsou, je jedno EV. Jakmile byste dali větší rozsah, třeba dvě EV, tak už je maximum pět záběrů a méně. Samozřejmě méně můžete ubrat na tři záběry. Tak další vlastně je možnost, kromě toho počtu snímků, tak si můžete zvolit tedy krok. Okolik má být vlastně ta jedna fotka vlastně od té druhé? To znamená, pokud já dám krok 1EV, tam tam třeba takový ten standard, jsou tři záběry, tak mám jeden záběr normálně nastavenou expozici, druhý záběr mám o jedno EV podexponovanou a další přeexponovaný. Takže takhle si s tím můžete hrát, ale pozor, bracketing je funkce, která zůstává nastavená. Pokud vy chcete vypnout, musíte tam dát ten počet snímků 0 frameů. Pak je vlastně bracketing vypnutý. Pokud já ho mám zapnutý a vrátím se do focení, vidíte, že taky některé položky se zašedly, tak vidíte nad vlastně expozimetrem vidíte i značku bracketingu. To znamená, teďka mám bracketing na tři snímky. Takový trik, který ne každý zná, je super, když použijete v kombinaci s bracketingem ještě sériové snímání, protože sériové snímání znamená v případě bracketingu to, že se udělá jenom ten počet snímků, kolik chceme. Takže když to uděláme třeba trošku složitější, dáme si tam těch 9 frameů, tak vlastně ten foťák udělá 9 bracketing, Teď už mám hodně dlouhé expozice. Poslední expozice je dokonce 13 vteřin, ale jde o to, že v tom sériovém snímání neudělá více než těch 9 fotek. Takže se nemusíte bát toho, že by to jelo neustále dokola ten marketing. Takže teďka mám vlastně záběry od úplně přeexponovaných na tu 13. vteřiny nebo 13 vteřin konkrétně je tmavší, tmavší, tmavší až do úplné tmy. No a samozřejmě takovýhle bracketing potom můžete využít na skládání fotek na nějaké hdr -ko. Ale jak říkám, pozor na to, vždycky vypínat ten bracketing nad 0 frameů, abyste vlastně neměli ten bracketing neustále. Když na to zapomenete, pořád budete mít nějakou fotku tmavší, normální, světlejší a pořád do kolečka. Pak jsou tam další funkce, vícenásobná expozice, prolnutí HDR, intervalové snímání, časosběr a fotografování s posunem. Všechny tyhle ty položky jsou dost podobné tomu bracketingu, to znamená nějaké nastavení toho fotoaparátu, které vám naprogramuje tu práci, toho přístroje zautomatizuje ji a vy potom můžete toho využívat právě na nějaké většinou postprocesové funkce, to znamená vícenásobná expozice. Ta funguje tak, že vy si můžete zvolit, že dáte více fotek přes sebe. Ten režim, když ho zapneme, tak můžete ho zapnout buď to v sérii, to znamená, dokud ho nevypnete, zůstane zapnutý, anebo jenom pro ten jeden záběr. Dáme tam teďka pro jeden záběr, zvolíme si, kolik snímků chceme přes sebe naskládat. Takže já si dám třeba jenom dva snímky, to úplně bohatě stačí. Režim prolnutí to je potřeba trošičku si vyzkoušet, jak který funguje, protože pak je tam buď to sčítání expozice, zprůměrování expozice, zjasnění a stmavení. Ten AVG, ten průměr, je takový nejběžnější. Pak je tam možnost uložit jednotlivé fotky do ravu, což je super, když chcete třeba tady vidět, jak by to mohlo vypadat, ale v počítači s tím dále ještě nějak pracovat. No a potom je fotografování s prolnutím, kdy vlastně se rovnou ty fotky spojí, tak jak chcete. Tady je poslední varianta a to je výběr první expozice, což je super, když vy si už chcete to prolnutí těch více záběrů před takže si na jednom místě vezmete nějaký záběr a potom ho použijete na prolnutí toho druhého. Takže musí to být vefocený v RAVu, nejdá se JPEG použít na tohle tu funkci. Takže pokud já tady mám nějaký arabový soubor, takže vezmeme třeba tenhle ten, tak teďka, když já si namášnu spoušť, že už vlastně začnu pracovat, tak vidíte jakoby stín toho, co já jsem si zvolil tu fotku a potom k tomu můžu samozřejmě dát nějakou další věc a vyfotit ji přesto. Takže to lépe vlastně zarámujete ten objekt k tomu. Cvaknu a teď je to ta druhá expozice. Takže já mám jak tu prolnutou fotku, když si dám prohlížení, tak vlastně jednotlivé záběry. Ten jeden, který jsem si vzal už na začátku, potom ten prolnutý a samotnou tu fotku, vlastně, kterou jsem dofotil jako druhou. Takže takhle potom funguje vícenásobná expozice. Pak je tam HDR, -ko, podobně vlastně jako bracketing, ale tady už se ty fotografie sami rovnou srovnají, jako by pojí dohromady. Oproti tomu, když to děláme v počítači, tak tady máte pouze dvojexpoziční HDR, to znamená, že udělají se jenom dvě fotky, jedna tmavá, jedna světlá, ten režim, zase dám si třeba jenom jeden snímek, to znamená, že jakmile dofotím tuhle tu sérii, vlastně těch dvou fotek, tak se přepne zase zpátky do normálního focení. Úroveň, to znamená, tady máte možnost si zvolit, jak moc velký jasový rozsah vlastně se má použít. To znamená, že dáte velmi vysoké, ono to není přesně na čísla na EV, ale je to skoro 3 EV, vysoká 2 EV, normální 1 EV a nízká je půl EV. Zhruba, Jo, to není to úplně exaktní, protože záleží jenom na tom, jak moc dynamickou tu scénu máte. Když máte tam obrovské rozdíly expoziční, to znamená na jednom místě je strašně moc světla, na druhém méně, tak se to může trošku posunout. My dáme třeba teďka automaticky, ať si to vypočítá sám, no a potom si můžete zase zvolit, jestli se ty jednotlivé snímky, ty dva záběry, které se spojují, mají i zvlášť uložit do toho foťáku, případně pro další následnou práci. Tak, máme nastaveno a pokud já si dám tady třeba takovouhle scénu, kdy mám poměrně silné, dva silné zdroje světla, tak si můžu udělat ten, to HDR -ko poměrně dost výrazné. Tady vidíte to spojení, kdy vlastně tohle je ta spojená fotografie, tady je ta tmavá a světlá. Jo, ja, takže všechny tam máte vlastně i zvlášť a vidíte, že on si vzal dost informací vlastně hlavně z té tmavé části a snažil se zachránit vlastně ty přepaly na těch zdrojích světla. Takže takhle potom funguje to HDR, -ko, to prolnutí přímo, jako bracketing, ale rovnou ve foťáku. Další je intervalové snímání a časozběrné video. Obě dvě tyhle funkce jsou velice podobné v tom principu. Udělají se fotky v nějakém intervalu. Akorát, že intervalové snímání, tam je výsledkem jenom fotografie a ty potom vy nasypete do nějakého programu a můžete z toho udělat video. Zatímco časozběrné video vám udělá v podobném duchu už rovnou video. Výhoda toho intervalového snímání je, že vy si potom v postprodukci můžete nastavit rychlost toho daného časosběru, zatímco tady už tu rychlost určujete rovnou a nemůžete ji vměnit v průběhu. Takže intervalové snímání, super je, že si můžete nastavit i den a přesnou hodinu, kdy má se spustit to intervalové snímání, pak je tam interval, po jaké době vlastně se má dělat další fotka, takže tady je to vlastně po minutě, můžu si nastavit, že třeba po pěti vteřinách, Počet snímků, to je dobré, když potřebujete ten interval ještě obohatit o třeba bracketing, to znamená, pokud já tady dám tři snímky, tak on mi udělá jako jeden snímek, jeden ten interval na tři záběry. Vyrovnání expozice u intervalu, jestli se má ta expozice měnit nebo ne. Když děláte třeba západ slunce nebo něco takového, kde se ta expozice má opravdu měnit, tak určitě to nezapomeňte vypnout. Pak je tam priorita intervalu, ta nás zajímá hlavně v případě, že třeba používáme blesk, jestli on má čekat na dobití blesku nebo ne. Uh, zaostřování před každým snímkem, jestli se má přeostřovat nebo ne, vždycky je lepší spíše nenechat ten foták přeostřovat. Naopak, já to pro intervalové snímání úplně ten autofokus vypínám, to znamená, mám jistotu, že se nepřeostří a že ten záběr bude pořád stejný a klidný. Pak jsou tam další možnosti, kdy tam můžete právě nastavit ten bracketing, třísnímkový a v jakým kroku. Takže už tady si můžete rovnou nastavit a díky tomu tam máte ten třísnímkový bracketing. No, a výchozí složka, můžete si upravit tu složku. Takže teďka, pokud tam mám pětivteřinovou prodlevu a dám spustit, tak je tam příprava a vždycky po pěti vteřinách on udělá tři fotky, počká pět vteřin a udělá další. Teďka já jsem tam dal ale v tom intervalu jenom jeden záběr. Pokud já bych tam dal třeba. Teďka by tam bylo 11 záběrů krát 3, to zná 33 fotek a podobně. Takže vždycky záleží na tom, kolik vlastně mu dovolíte udělat. Můžete vlastně tam udělat až 999 tisíc. Pardon. 9990 záběrů nastavíte, ale protože jsem je násobil třikrát kvůli tomu bracketingu, tak mám vlastně nějakých skoro 30 000 fotek. Tak. No a podobně je tomu časozběrné video. Akorát, že tam máte tu výhodu, že on vám rovnou spočítá, jak dlouhé video z toho vlastně vznikne. Takže tady mám interval, pětivteřinový, doba focení, třeba chci, aby to fotilo hodinu. A v případě vlastně toho, že si nastavím 30 frameové video, jo, projdeme to celý, vyrovnání expozice to je stejné, jestli se má nebo nemá měnit ta expozice, můžete si dokonce vybrat, jestli budete vlastně využívat ten crop DX-ovej nebo ne, případně Jo, full frame nebo DX, takže si zvolíte i vlastně ohnisko, typ souboru, jaké video vlastně z toho chcete. My máme, jsou tam teda 8-bitová videa, buď to v kodeku H265 nebo H264, v tomhle tom bych určitě doporučil ten modernější H265. No a potom velikost. Můžete si vybrat až vlastně 8K, já si dám třeba 25 frameů za vteřinu. Priorita intervalu, to je stejné, jestli prostě má čekat nebo ne, zaostřování před snímkem a umístění, protože jde o video, tak si můžete vybrat, jestli bude umístěný na jednu nebo na druhou kartu. Teďka vlastně on vám tam i říká, jak dlouho to bude trvat vlastně ten záznam, pokud já chci dobu fotografování mít na hodinu a půl, tak v tomhle tom intervalu pěti záběrů výsledné video bude mít 40 vteřin. Jo, pokud já ten interval zkrátím, tak mám vlastně minutu nebo a, hodinu a 8 minut. Takže tady vidíte vlastně celý ten proces a on vám neustále radí a ukazuje, jak dlouhé bude video a podobně. Tak to je časozběrné video. No a poslední vlastně položka je fotografování s posunem zaostření. Já se chystám udělat video přímo na tohle 100, tak jenom v krátkosti, co tam je, zase se to spouští. Funguje to tak, že vy si musíte zaostřit na objekt, který je nejblíž, odkud chcete mít vlastně tu hloubku ostrosti. Zvolíte si počet snímků, z kolika se má skládat. No a potom rozptýlení přeostření. Tady je to asi nejtěžší část tohohle z toho fotografování s posunem, protože že ono to nemá nějakou exaktní hodnotu. To úzký znamená, že se přeostří jenom o menší kousek, zatímco široký se používá spíš pro objekty většího typu, ne na makro. Takže vždycky to záleží na tom, jaký objektiv máte, jak blízko vlastně k tomu objektu, který fotíte jste a podle toho je potřeba si s tím pohrát. Osobně, když mám makroobjektiv a jedu opravdu na peno, to znamená na to zvětšení jednaku jedný, že začínám od jednaku 1 a přeostřuju dál, tak většinou jsem na nějaké dvojce, ta jednička, ta už je spíš, když máte ještě navíc k tomu třeba makrokroužky a podobně. To zná běžný makro, používám od dvojky do čtyřky, produkty většího typu, kdy vlastně i to zaostřování prvotní není tak blízko, tak vlastně nějakou tu čtyřku, pětku, šestku, sedmičku. A ty největší, nejširší, ty se používají spíš třeba na interiéry a architekturu. Takže pokud já si zvolím tento přeostření, pak si zvolím interval do dalšího snímku, zase jestli mám třeba čekat na nějaký světla, záblesky a podobně, expoziční paměť, automatické nastavení expozice. To znamená tady, jestli tu expozici, kterou on si Sám naměří, si má udržet na všechny fotky, aby se neměnily. To je potom dobré u stálého světla, anebo naopak, když je to světlo třeba, že se mění trošičku, tak si můžu nastavovat tu expozici pro každý záběr zvlášť. No a zase výchozí složka. Tak jo? Tohle všechno vlastně najdete v menu fotografování UZ8. No a tím vlastně jsme celé menu fotografování dokončili. Protože ty videa vlastně s tím menu u tehlech profesionálních fotoaparátů jsou trošku delší, tak jsem se rozhodl to rozdělit na jednotlivé díly. To znamená, pokud vy budete chtít vidět další díl menu záznamu videosekvencí, meny uživatelských funkcí a podobně, tak se podívejte na další videa na našem YouTube kanále Nikon Česká republika. Tak jo, já se na vás zase těším příště, na viděnou.